Ahoj, vítejte už po druhé dneska u dalšího vysílání. Zase Pirát, zase jiný host, tentokrát je tady Vojta. Čau. Podíváme se na hru For Honor v alfa verzi. Je to uzavřený test, který běží teďka asi 4 dny, viď? Končí to někdy v půlce neděle, že? V neděli šluz. Je to hodně rychlý, ale neměl by to být zdaleka poslední test. Už jsem teďka koukal, že lákali na to, že by se mohla objevit nějaká další uzavřená beta, možná i dokonce otevřená beta. Bude. Takže bude to mít víc kol. Myslím, že ten test a ta ukázka pro nás by mohla být o to zajímavější, že ty jsi to hrál letos na E3, ale oni na E3, ta hra pro nás není. No, loni na E3, to shrál ty. No, a řekl jsem dvakrát ty. No. Fakt? No, tak hráli jsme to oba. Fakt? No já jsem chtěl říct já loni, ale asi už je ten den dlouhý. Chybilo to já. Jasně. Pravda. Tak to jsem byl já. Díky, že se na nás díváte. Doufám, že vám tenhle ten hodně takový divoký dnešní systém nevadí, ale hodně se musíme přizpůsobit tomu, kdo má čas a kdy má čas, ale moc si na to nezvykejte, protože dvě vysílání denně, to je nebezpečný precedens, ke kterému tady dojde maximálně jednou za 10 let. Takže my bychom to nestihli jinak jako zahrát vůbec ten For Honor. Přesně, to je důvod, proč se na to díváme dneska, proč jsem ještě vytah Vojtu z práce a přemluvil ho, aby se za náma stavil, protože jinak bychom si to bývali ukázat nemohli, už to nasvědčuje tomu, že nám začíná ta sezóna, je toho trošku přetlak těch videí. Tak nebudeme dál povídat, já jenom zmíním to nejdůležitější, a sice, že sleduju chat, tak jako v předchozím vysílání a tak jako vždycky u nás na Hrej.cz, takže pokud se chcete na něco Vojty zeptat, něco mu vzkázat, tak u nás hrajeme P4-kovou verzi, přepínám tě do hry. Pojďme na to. Tak, je to uzavřená alfa a je to pouze ten PvP mod. Ten si hrál ty, já jsem měl možnost hrát pouze ten příběhový mod a musím říct, že moje hra byla mnohem lehčí. Jako ty hráči jsou trochu záludný. A takže jako občas mi to jde, občas mi to nejde. Můžeme si ukázat 3 herní mody. Prostě 1 na 1, 2 na 2, 4 na 4. Mm-hmm. Začneme od toho nejvyššího, půjdeme k tomu nejnižšímu, protože ten duel je podle mě zcela nejtěžší, ten Dominion je zase podle mě zcela jako asi bude ten nepopulární, je to takový capture point. A tady na levé straně vidíš, že tam jsou i nějaké možnosti jako orderů, nějaký jako vlastně questíky, který ti přidává nějaký experience, tudíž je tam i nějaký jako prvek vylepšování si té postavy, za kterou hraješ. Máme celkem šest hrdinů na to, abychom si mohli zahrát. Nebudeme hrát proti AIčku, to je trochu trapný. Asi si je postupně ukážem, ale já můžu říct, že jsem docela dobrý, nebo jako docela mi to jde za samuraje a trochu mi to jde za rytíře. Ale za ty ostatní mi to jako moc nejde. A když si je vyzkoušíme, tak to možná bude trochu bolestivý, protože ono to možná na první pohled, nebo alespoň zprostředkovaně, může vypadat, že v podstatě je to pořád stejný, že tam pořád jako bráníš stejnými směry, že pořád nějak sekáš, jako jo, ale každá z těch postav má prostě trochu jiný třeba rychlost toho bránění, má trochu jinou rychlost pohybu, má trochu jinou rychlost útočení, i jako to, jak velký zásah dá. A já na to nejsem ještě zvyklý. Takže tady si vyzkoušíme toho Kenseye, prostě ten je easy medium, no vydat, to je legrační. Tak a tady tě samozřejmě k rozdílům těch jednotlivých národů a tříd, to je tomu se tady ale ty otázky na to hromadí na to konto, ale jako určitě to vyplyne i z toho hraní. A zároveň v tom textu, protože pořád to jako mám v ruce jenom chvíli, v podstatě pro mě ten PvP mod je jako novej, takže to ještě všechno budu muset zkoušet. Ale třeba z těch novinek a textů, který na hry vychází pravidelně na adresu For Honor, protože ve spoustě těch novinek jsme se tomu věnovali. Tak byly tam nějaké 4 schopnosti, které já budu mít na D-padu, které můžu použít v boji, ale to jsou všechno věci, které prostě jdou ještě mimo je. Já jsem člověk, který tam chodí a umírá. Ale vypadá to, že zatím teda budeme mít Kenseye 2 a nějaký jako další samurajský asasíny a jednoho vikinga proti 3 rytířům a jednomu samurajovi. To jsem zvědav, jak nám to půjde. Jestli tady nepohořím jako mohutně. Jinak, jak teda ten Dominion vypadá? Jsou tam 2 kontrolní body a 1 takový kontrolní pole, kde se jako přetahuje. A ty musíš stát v tom kontrolním bodu
ten potom zaujmeš, dostáváš za to body. Nahoře tam, kde máme kameru, možná ji můžeš vypnout na chvíli, tak tam si vidět, kolik těch bodů máme. Takže teď je to zatím 0-0. Já si zaběhnu teda na C-čko. Budu doufat, že se tam nikdo jen tak neobjeví. Jinak já jsem trochu naspeedovaný, já jsem si dal kafe. A mám chuť jako někam běhat, skákat, skákat moc nejde. Já se třeba skočit a takhle a seknout, to je instakill, to je zábavný. Ale ta hra je ve své podstatě docela pomalá. Tyhle ty lidi, co mají nad sebou ten štít, tak to jsou hráči. Ježišmarja. A já musím, vidím, z jaký strany na mě budou útočit. A musím to vykrývat, ale útočí na mě víc než jeden, a to není sranda, a tohle bych mohl ještě uživit, ale už to neuživím. Je jich tady na mě moc. Co říkáš tomu, že v tom jednom týmu se pohybují zástupci různých těch národů? Ale je to, už tak je to jako fantasy, trochu, trochu silný. Kurně, já umřu. No. Takže to, že jako bojujou proti sobě samurajové rytíři a vikingové, ale v podstatě i jako v jednom týmu, zas mě takový problém nedělá. Jasně. Tak já ono, třeba v Chivalry Deadliest Warrior, v takovém tom spin-offu, tak tam taky, že jo, byla řada těchto národů a tříd, že jo, i piráti, já nevím kdo všechno, že jo, Spartiani. Ale vždycky ten národ jako byl homogenní, že ty týmy nebyly z víc různých členů sestavený. To mě trochu překvapilo. Ale asi, jak říkáš, vzhledem k tomu, že to celé je hodně taková odlehčená věc, to už není na škodu. No prčic. Ale jako není to nejlepší, ale já se teď budu hodně snažit. Dobře. Aby to bylo o něco lepší. Je to takový tvůj socialistický závazek. No, ale vlastně před chvílí jsem totiž hrál za toho rytíře, tak teď si budu muset trochu zvykat. Ještě to nemám v té krvi, ale těším se na krásný víkend strávený s bitvou za čest. Někdo nám zabral Cčko, to není dobrý. No, moc pěkný. No, je to alfa verze, co tak chceš. Super, no, tak to se nám povedlo. Já myslím, že ta chyba ve skutečnosti znamenala, Vojto, vůbec ti to nejde, prostě odejdi z naší hry. Jsem vykopnutý z toho. Ale, OK, už se, není to první chyba, kterou jsem zaregistroval. Když jsem zkoušel duel, tak mi to tam říkalo, že když jsem jako vyhrál nebo prohrál v jednom v prvním kole, tak mi to tam psalo, že jako v druhém kole a byla započítaná jenom jedna. Mm-hmm. Že to ještě to má v sobě ty nějaký chyby, proto to taky není otevřený, ale myslím si, že třeba ten soubojový systém, ten už jako bude odladěný, už se bude jenom jako podle mě vylaďovat jenom ty jednotlivý postavy. Mm-hmm. Jestli se něco nestalo s nějakýma těma... Serverama? Ne, je to dobrý joining session vlastně. Teď mě to dá k nějakým chytrým lidem. Jsme defendi, tak já zkusím další. Znovu Kence, když už jsme ho jako jednou měli, ať tady nějak zbytečně stěžujeme. Jednou nám to už nešlo, tak může nám to dramatizovat. Jako tak už jsme si jistý, vlastně nemůžeme sami sebe zklamat. No, každopádně každý jako z těch hrdinů má nějaký 4 schopnosti a tím se určuje nějaká ta jeho role v boji. A když jsem hrál za rytířku, tak ta může třeba léčit pasivně, myslím, ne, spíš aktivně léčit lidi kolem sebe, teda jako kamarády z týmu, což je taková jako jedna z možností, která jako... To je role, která by ti měla být blízká. No, tak já pouze léčím, ale jenom na dálku a jenom pokud můžu být přitom robot. Nebo nějaký hinduistický mních možná. Ano, pokud je to robot. Tak. Drž nám palce, ať kvůli Abjubovi s červeným pingem to nespadne znovu, protože to nebylo kvůli mě, že jo. Nicméně teď to vidím. Jak by mohlo být? 3 samurajové versus a viking versus 3 rytíři a viking. Je to nějaký dlouhý, to se mi nezdá. My jsme to přivolali nějakou... Ne. Ne? Zaklepu. Hele, když už jsme se takhle jako vzchopili a vlastně vychrnuli na web jako mraky novinek,
článek a k tomu se pokoušíme o dvě vysílání dneska, tak by nám osud měl být nakloněný. Chci říct, že ta hra fakt jako pěkně vypadá, že jako samozřejmě ty mý vzpomínky už jsou relativně matný na tu E3, vzhledem k tomu, že jsem to udělal před rokem a půl, ale za to si vzpomínám, že když ty ses letos vrátil, jak si na to pořád jako pěl ódy, že se ti to opravdu jako líbí, že to je fakt jako super. A vypadá to fakt hezky. Tak tohle jsou prostě ty normální poťouchlata, ty s těm ani se není třeba moc bránit, tam prostě k ním přiběhneš, zabiješ a slízneš smetanu. Dokonce za to dostáváš nějaký vodičky, ale není to hlavní. Důležitý je prostě v tomhle teda módu zabírat ty zabírat ty pointy a zabíjet nepřátelé. Tak uvidíme. Tohle mimochodem chyba není na vaší straně. A pěkný, to není hezký. Tak ještě jeden pokus. Zkusím prostě ten brawl, no. Tohle mě mrzí, tohle se mi nestalo. Mimochodem, tuhle mapu jsem hrál já před tím rokem a čtvrt v LA. A řekl bych i, že dost možná ta hra dokonce jako o něco prokoukla, nebo že jsem snad ani tehdy neměl z ní tak dobrý dojem, tak nevím, jestli jako na pohled, teda myslím samozřejmě. Že jak se většinou mluví o těch downgradech, že nejdřív tu hru ukážou mega krásnou a pak ji jako zhoršujou, tak mám pocit, že ta moje verze, co já jsem hrál zdaleka, ještě nebyla takhle jako optimalizovaná. Vidíme, jestli to Ubisoft nedokáže vyšperkovat ještě do vydání, ale tak jako mě ta hra přijde fakt tak pěkná, jak se ukazuje na těch obrázcích. A s ohledem na to, že nové konzole jsou na spadnutí, nebo minimálně PS4 Pro už vychází za pár týdnů, tak je jako pěkný vidět, že For Honor je jedna z těch her, která bude Pro podporovat, nebo bude mít nějaký speciální samozřejmě jakoby odladění na Pro, nabídne ještě lepší grafiku, že i na té standardní stávající PS4 to není žádný druhořadý zážitek, právě naopak. Counter Attack, že bychom si dali. Ne, prostě. Kensei do třetice šel dobrýho. Navíc léčí Kensei, ne rytířka, to jsem se spletl. Ale stejně k tomu nedojde, proč nám to stejně po 30 sekundách zase spadne. Když to takhle budeš říkat, tak se to samozřejmě stane. Ne, teď musím to anti zakřiknout. Já nevím, dneska s váma oběma jsou problémy. Nejdřív prostě David, který se tady nechá divně vyklepnout v prvním zápasu, nechá si nasázet dva góly, ale pak zázračně obrátí. Ty tady zase tu hru pořád schazuješ, takže doufám, že prostě teďka jako je to ekvivalent Davidovi třetí třetiny, ve který jako se mu podařilo zázračně zvítězit nakonec, takže ty třeba už teďka jako tu hru nebudeš kazit, odpojovat, rušit nebo sabotovat. Tak už jsme, přidáváme se do na prohrávající stranu do rozehrané hry, takže to bude jistě jako moment, kdy můžu zazářit. To ti hra právě dává šanci jako na to vyniknout při nějakém nečekaném obratu. Já právě na chviličku schovám tu kameru, aby bylo vidět, jak si stojíme a stojíte. Zabíjet tyhle mrchy se hodí, když právě bojuješ o tenhle střední mod, který jako se zabírá. Které se potřeba vyčistit i od těch minionů. Tak. Dobro. Jo, no. Je tam živo. Prčit. Ne, někdo zvolil tu stejnou strategii jako ty, že si počkal, že on bude bojovat s někým jiným. Prčit. Já ho zabil, ale neudělal jsem execution. Takovej blbec. Jefe Jolo. Jinak tady můžeš si u toho jeho jména, tam byl takový štít, mohl si se všimnout. Ano. Ten štít si můžeš na začátku hry jako udělat sám, je to taková blbost, ale můžeš si ho jako postavit z pěti různých prvků, jako barvy, můžeš si tam dát třeba nějakou stuhu, nějaký znak, natočit si je, posunout je potom po té celé. To je nějaký špatný. Jo. Ženská, ty ho. Já tady jsem sám trochu. Proti minimálně dvou lidem. A moc se mi to nelíbí. Za jak dlouho myslíš, že člověku přejde to ovládání do krve? Nebo jak je to rychlý? Protože pardon. Jsem trochu vymluvený a nastydlej navíc, protože nám před tím hraním v tom LA před tím rokem
dali jako docela na lejvárnu. Protože než nás k tomu pustili, tak asi jako 15 minut vykládali. A pak jsme každý samozřejmě měli svýho jako nějakýho trenéra při ruce, který nám říkal, dělej to takhle, dělej to líp. No já jsem to tam měl, jako měl jsem tu výhodu, že už jsem si jako osahal tu hru před nějakýma těma měsícema. Takže pro mě to už nebyl takový problém. Ale je tam jako tutoriál předtím, než se vůbec semhle dostaneš. Mm. A zrovna na téhle mapě, která ti vysvětlí teda, jak se to má se zabíráním bodů, jak se to má se s útočením a jak máš jako být hodnej asasín, ne asasín, samuraj. A jako zabíjet jak tyhle pitomí miniony, tak bránit se těm hrdinům. To mimochodem ještě na to navazuje otázka Blábola, který komentuje to, jak je vidět takový ten speciální symbol, odkud kam vede tvůj nepřítel útok. Slyšel jsi, jestli třeba bude existovat nějaký hardcore mod, ve kterém tohle to bude vypnutý, že budeš ty údery muset číst? Dokonce jsem jich se ptal a oni řekli, že nic takového neplánujou. To se tedy divím. Taky mě to přece. To jsem si tomu přímo nabízí, jenom to vypnout, super hardcore mod, ve kterém bys čet ty údery, že jo, jenom z pohybu. Ale víš co, na PC to nebude problém. PC bude se zase jako, je to Ubisoftí hra, takže PC bude mít problém s hackery, ale jako zase nebude mít problém s mody, takže tohle vypnout podle mě bude jako pakárna, tohle prostě bude. Ale zajistit, aby to měli vyplýt tu chvíli všichni. No tak jako, tak budou tam možná nějaký custom matche, že jo, tam budou se moct jako takhle udělat nějaký prostě věci, my versus, no tam už to někdo řeší. Nakonec to vyhrajem, ale ne díky mně, tak to je dobrý. Tak a teď musíme všechny zabít. Teď už jako, teď jsme je porazili a tam nahoře vidíš prostě nějaký ty štíty, to znamená, že tři ještě žijou a všechny tři jsou tamhle podle minimapy, tak to tam může zkusit naběhnout a vyčistit ti. Ať se neukvapíte teda. Co team killy a nějaký, jako, nějaký zraněňování těch tvojich kolegů, musíš dávat bacha, aby si jim neublížil? Nevšiml jsem si toho. Dobře ty. Tak nenech se vyhodit z koncentrace. Na druhé straně nějaký malý kluk. Kurňa. Jauajs. Už jsou zase všichni živí. A já jsem mrtvý naopak. Ty vado. Že jsem to zakřikl, ty jsi to zakřikl! Jak to, já jsem se tě snažil podpořit, já jsem ti dodával energii a elán a takový ty věci. Ne, za sekundu tam budu a můžeme to... Jsou ve hře i nějaký střelný zbraně, jakýkoliv typu? Jsou tam lučištníci AIčkový, ale jinak je to jako kombat jeden na jednoho, či spíš jako na blízko, teda na jeden na jednoho není správně. Pojď, užímím tě. Ale jsou tam útočná komba, která každý hrdina má jiný. A který tam teda, jako musíš na ně přijít ty sám. Tady takhle dělá nějaký tyhle bombičky. Tak to ne. Taky umím. No musím říct, že to je jedna z těch jako beta verzí, nebo v tomto případě teda alfa verzí, nebo prostě testů obecně za to, u kterých mě mrzí, že jsme získali jenom jeden ten kód, protože hned bych se k tobě o víkendu přidal. A... Mrcha. Já ještě vůbec neznám. Zapojil se do bitvy. Tak, byl jsem oživen, což můžeš, když stojíš. Hele, a teď jsme zase my, kteří jsme jako na pokraji prohry, takže uvidíme. Situace na bojišti se mění každým okamžikem, říkáš. Tak. Oni tady jsme prostě... Jsme dva živí a oni jsou tři živí.
jako proti jednomu ještě zvládneš bojovat, že jo? Ale proti dvou dokážeš, no. Tak to jsou všechno pravidla jako z Chivalry, že jo? K tomu to podobně proti mě dvou, má pořád jako hodně blízko. Ty totiž vidíš v tom, trojstranným prostě trojuhelníku, nebo co to je, tak ty vidíš, že tam jsou, odkud útočí ten hlavní. No jasně. Který ho máš jako zalokovanýho, ale pak se tam objevují ještě takový červený jakoby šrámy, které ukazují, odkud útočí někdo další, někdo z dalších hrdinů, což je jako pěkný. Takže můžeš takhle nějak jako ještě se snažit útočit nebo spíš bránit oproti dvou lidem, ale jakmile si tam takhle jako začnou se kolem tebe stahovat tyhle mrchy, tak to není vůbec. Chápu, v praxi to prostě není tak lehký, jak se to může zdát. Tak, já jsem dostal nějaký loot, tak to já si to pěkně vezmu, ať mi to dává vyšší defense. To se dostává teda za odehraný mapy, ale myslím si, že i do toho by se mohly promítnout nějaké Ubisoftovy oblíbené mikrotransakce, nějaký jako balíčky s tím, co by ti mohlo vypadnout. Tak. Na druhou stranu zase docela sympaticky, co já vím, se postavilo sympaticky, prostě nenásilně vůči mikrotransakcím v Siege, který opět, co já vím, je docela populární, hodně oblíbený mezi lidma, že to je prostě taková Ubisoftí hra, která jako často se na tu jako společnost nadává, ale ne na Siege. Tak on je ta hra taková trošku jako mainstreamem pozapomenutá, na druhou stranu, abych řekl, jako, že vyšla ani ne před rokem a docela rychle jako se ztratila většině běžných hráčů jako z hledáčku, ale bylo zřejmé, že výváři na ní furt pracují dál, že si teda nějakou komunitu okolo sebe asi ta akce vytvořila. Vypadá to, že ve čtyřech jdeme na ten, na to, co se teď bude dít. World scoreboard. Když ty jsi zkoušel ten single, na rozdíl ode mě, a teďka máš možnost strávit nějaký první minuty v tom mulťáku, dokázal bys říct, jestli ty zkušenosti z toho singlu jsou přenositelné do onlineu a podobně? Nebo bys řekl, že je to jako ten typ hry, kde třeba ovládání je podobný, ale musíš uplatnit úplně odlišnou taktiku a strategii? Hele, je to takový, že já se taky tady kvitnu a pěkně nechám dát nový meč. Jako myslím si, že ta hra v téhle chvíli je plná lidí, kteří v životě nehráli, případně hráli ten den. To znamená, že nedokážu odhadnout, jak se bude chovat nepřítel. Vůbec nedokážu odhadnout. Prostě jsou nepředpovídatelné jejich pohyby. V tom singlu to bylo mnohem jednodušší v tom, že prostě měl si silnýho, ale pomalýho, který bránil. Měl si rychlýho, který uskakoval, ale jako dá se jako breaknout ten jeho nějaká obrana a mohl se ho jako pěkně poškolit. Jo? Tam každá z těch postav byl jako nepřítel, který měl vlastní vzorec chování, což v tom PvPčku asi taky bude, protože každý z nich má nějakou jakoby přednost a slabinu. Tak, ale nevšiml jsem si toho, že by někdo hrál nějakým stylem, všichni tam furt skáčou a točí. Vyzkoušíme hru za Vikinga, což by mohlo být docela zajímavý, zvlášť když to bude za Vikinga, se kterým jsem zatím nehrál. Ale to bude minimálně to bude v něčem, to bude zajímavý. Jo. O čem je ten single, by zajímalo hosta 418? Má příběh, nebo je tam taková rupačka proti AI? No, nějaký příběh tam je, že jo? Ono jde o to, že všechny ty, nebo oni vedou nějakou věčnou válku mezi sebou, ty frakce, a jsou vržený do nějakého světa, nesvěta, jestli tomu správně rozumím. No, a někdo ji jako udržuje. Nebo přikládá pod oheň, že jo? Po tisíc let prostě. Jo, výborně, jo. Milý. Výborně. Tak, teď jsem ten pomalej. Jo. Ten respond je teďka vyložený nahrál, ten byl skutečně k tobě velice laskavý. Asi vás může ještě do mě někdo jako z těch tří lidí kolem mě jo. Jo, může jako seknout? Může, já jsem jako chvíli jsem si říkal. Dobře, nevadí, máme 4 sekundy. No a tak jako je tam nějaká jako vojevůdkyně, jako tajemná nadpřirozená, která jako udržuje z nějakého důvodu ten konflikt pořád živej. A má své stoupence mezi všemi třemi stranami, ačkoliv jako existují i frakce, které
asi jako nechtějí úplně trávit celý svůj nekonečný život tím, že se zabijí. Že se zabijí navzájem. No. Takže prostě místo toho, aby se třeba rytíři podělili o ženy s nějakou tou frakcí. Někdo ženy nemá, že jo? Vikingové nemají ženy. Vikingové nebo... nemají ženy, ale... Tak by se mohli podělit s Vikingy a vymyslet vodovod nebo něco takového, splachovací záchod. Tak už tisíc let vedou válku. Musíš si představit, že na druhé straně je prostě třeba holka, co to měla poprvé v ruce. To zněl dobře. Za koho to hraju, bože? A s kým to hraju, bože? Jak jsme na tom? Jsou tady i další hráči, jako ještě jsem je tam neviděl, ale už se mi tam podařilo jako několikrát zemřít, tak to je hezký. Hrál jsi to na myši a klávesnici třeba na té E3, nebo jenom na Gamepadu? Na Gamepadu jsem to hrál. Já jsem to hrál taky jenom na Gamepadu. PS4 verzi. Zkusím, vidím, že tam jsou 2x2. Tak třeba tam brzy ukážeme, jak je to 3x2 a zase se budeme smát my. Jo, tak díky, že jsi mě seknul, kámo. Jo, tamhle. Vůbec. Šmarja, za něj se tak skvěle hraje, když jsem hrál za Vikinga. Nebo dneska už tu byl David a už jsme si vysvětlili, že prostě... Ach, normálně jsi vynikající, ale vynikající, ne. Jenom prostě teďka to zrovna nejde. Ne, prostě za Vikinga umím umírat, ale pak zkusíme ještě toho rytíře, by to mohlo být vofous lepšejší. Tak my jsme oranžoví prostě. Tady nějaký lulusák oranžový. Začalo mít jenom přesilu. Výborně. Tak přesila skončila. Jo, jsou tři. To se rychle obrátilo jako to situace. Prčík. Ztratil si z toho hlavu, doslova do písmene. Děkuju. Jak říká chlapec v nejlepší reklamě všech dob, musím si ještě hodně učit, maminko. Hodně učit. Není škoda, že to je maximálně 4x4, představte si bitvu 15 versus 15, to by byl pravý válečný zmatek. Hele, jako už teď je to docela zmatek, jako ty mapy na to nejsou postavený. Na tak oni se tu davovou scénu snaží dofouknout tím, že jsou tam ty AIčka. Vada. Ale tak jako v Chivalry to funguje, že jo, tak jako můžou být i masový bitvy, kde se všichni ohání jako mečem. Šavlí, kordem, uhlapartnou a tak dále, funguje to. Včera my hrajeme proti botům? Ne, na mé straně jsou všechno boty. Skvělý, to tak se... to je v pořádku. Tak to jo, tak to je správně, tak to má být. Co dělají ty skilly, které jsou vlevo, by zajímalo hosta 250? Ty, co jsou vlevo dole? Vlevo dole, přesně. To je právě pro každou tu postavu jinou, tak víš co, teď zavrhneme tuhle jako... herní chvíle a můžeme se podívat trochu na to menu a co nám jako ovlivňuje, prostě fuck it, prostě. Kde to je, tak výborně, rage quituju. To se povedlo prostě. A při výběru můžeme zkusit rovnou třeba ten 2x2, ten prostě o něco méně hektický brawl. Můžu to zkusit já? Ty kráso, chceš? No chtěl bych to zkusit. A chceš to proti lidem? Nebo proti AIčku? Klidně proti lidem, jako chápu, že ale to bude o to horší, ale jako... A připomně to ovládání, já si to samozřejmě vůbec nepamatuju, co čím mám dělat? No, tak bráníš tímhle. Tím, že to stisknu. Tím prostě L2 bráníš. A pak a pravým analogem tím natáčíš a R1 dáváš slabý rychlý útoky. R1 a R2 silný útoky. A na L1 mám co? Něco tam je. Jako vědomostní soutěž. OK, tak já ale, to zkusím přijít. Ale nepoužíval jsi to. Nejsem, jo, na ní je chat.
kdy ty si tady otevřeš quick chat v levém dolním rohu a pak facebutnem, případně kombinací R1 a R2 můžeš dávat úkoly, nebo jako třeba OK, dobrý, nebo díky, nebo přines víc medoviny, bodce, nebo tak. Budeš hrát s Ivanem Souzou. Tyhle ty vpravo ty si musíš dokoupit za peníze, ty, který mám, klidně to můžeme potom udělat, ty vlevo ty jsou jako ty základní. Tenhle... Jako asi dám rytíře. Dej si rytíře, to je jako easy prej. Jo, by to byla taková zlatá střední cesta, ne? Nebo ne? No tak jako... Já nevím. Není to špatný, no, tak je to jako něco to do sebe má, nicméně jako ten Viking s těma dvěma... Sekrama taky nevypadá, že by jako se úplně tam jako potácel jako opilý Viking. Jako ten můj Viking. No nicméně budeš hrát právě s ním, no. Proč jsme nedostali víc kódu, aby jsme se mohli zahrát? Nevím, my se neptaj. Jako Pavel mě přesvědčoval samozřejmě nezištně, že to máme aktivovat na hry účet, aby jsme si to všichni mohli vyzkoušet, že bychom se tam museli střídat a navíc hry účet je obsazený, protože na něm Petr Štrekr v tuhle chvíli hraje Bacha, Resident. Tady tě může, tam jsou jako, když se schodí, tak je to blbý. No nicméně, už bráň a už se jako, to, jako nějak stav. Pak, když značneš křížek. Křížek. Okay, tak a ještě jako páčkou levo někam jako uhneš, tak tím udělám kotou. Kotou. Jasný. Případně můžeš odskočit. Dobrý. Když zmáčkneš čtvereček, tak můžeš zlomit jejich obranu a zasadit blok. Když to zmáčkneš dvakrát, tak je můžeš omráčit na chvíli. Je to, takže jednoduchý. Je to hodně. Tím obráčím je ještě knockbackneš trochu. Drž tu obranu a zkus se jako řídit tím, kam on útočí. A ve volné chvíli zkus zautočit ty. Snažím se, ale nejde mi to. Mně se líbí, že ta hra je v tomhle fakt jako jiná. Jo, výborně. No, tak to... Na rozcvičení to bylo poněkud silné. Nevadí, pořád můžete zvítězit. Můžu předstírat, že to chyba toho druhýho, že jo? Ale pravděpodobně to... byl, protože zemřel dřív než ty. Tak. No vida? No a teď můžete se schodit. Sakra. Rozumím. Nevadí. Tak dám si ještě jeden život a vrátím to tobě. No to už nedáš, teď se prohráli, to bylo. No tak si dám da, ještě jednu život. S jinýma hráčema můžeš. Jako vykašle se na tyhle příliš dobrý lidi. Ale jinak bylo to docela vyrovnaný, ne? Já si myslím, že si ti to vedlo. Tak hlavně, já jsem jako chtěl mít co nejvíc smrtí, nevím na co si hrál ty. Ten Ivan byl strašný, ten ti to úplně zkazil, ten spoluhráč jde do jiného souboje, tady next match a R1čkou pryč, quit to main menu, s tímhle nechceš hrát s tímhle, Ivane, ten to kazí, že jo. A hlavně je to nějaký těžký, nemám si dát jiný match. Klidně si dej jiný match. Dej si třeba, ne, duel si nechceš dát. To si nechci dát, jo. Duel je ten brawl, trochu, ale... No dobře, no tak ještě jednou takhle. Jasně. Když tak můžeš se rozcvičit proti těm AIčkům, který se chovají jako normálně. Ne, to já to normálně. Zkusím chviličku a už ti to vrátím. Pohodě. Ty seš tady jako na to teďka. A ty říkáš na křížku, dělám nějaký dodge a kotouly a na čtverečku. Lámeš obranu. Ano, no to je... Čím jsem starší, tím díl mi to trvá. Za chvíli se tam kde je čtvereček. Je to trochu jako jiný ovládání, než mají normální hry. A pro mě je to hodně zvláštní mix prostě... Akční akce, jako rychlý věci, jasně. Ale hodně pomalých soubojů, kdy prostě já, když se nehlídám, tak sklouzávám k tomu prostě útok, všechny nás posychám. Ale ve skutečnosti musíš čekat. Hledat ty skuliny v obraně a... Ale to já zase jako, ježišmarja, jsem chtěl říct, jako, že dokážu být celkem trpělivý, protože tomu Shivari jsem hodně propad jednu dobu a hodně to bavilo, ale zase... Tam to bránění je jako snazší, samozřejmě, tam prostě, nebo má to zase jiný záludnosti, ale to ovládání je přece jenom trošku jiné. Ne, to jsem nechtěl, tady. Správně. Ani to musíš držet. Jo. Ještě, že se to musí držet, vidíš, proto to tam dali. Oni věděli, že ty hráči budou vyrageovaný. Steky budeš zapínat něco jiného. Já doufám, že teďka ten pokus dopadne líp o připojení. No, bez pochyby.
Dokonce se bude hrát jako v Riverfortu, to je tam, kde jsme začínali. Mm-hmm. Takže nějaká změna. Všechno je nám nakloněno. Jseš attacker. No dobře. Gotev se teď odpojil. A zase je zpátky. Je to úplně šokující, co se to děje. Zřejmě bych se měl v jejich řadách soustředit na toho bota. To je můj cíl prostě. Víš, jako každý má svůj nemesis, každý si někoho vyhlídne. Já nesnáším bota. Ty vole, bot, no, už je pryč, už, tak, bot má bota. Tak OK, boti jsou proti sobě. Tak počkej, tak já jsem Vojtidlo samozřejmě, tak kdo nejvíc uráží moji ješitnost? Asi ty kraso, my jsme už dva proti dvou, jako dva boti. Ty vado, Gotev odchází? Co se to děje? Jako alfa plus. OK, zkusím se skovat mezi dva boty a čekat, co se stane. Takhle si představuju, že ten útok povedem, jako pěkně útok, když útok, tak jo, ale defenzivně. Tyhle normální chlapíci, ne rytíři, ale vojáci, jsou nejen teda v tomhle módu, ale také v tom příběhovém módu, jako v podstatě všude. Když zaútočíš ve stejnou chvíli jako on tím směrem, tak ho můžeš a vaše meče se střetnou, tak ho trochu knockbackneš. Když zmáčkneš dvakrát bránění, tak tě to přepne na dalšího blízkého hrdinu, nepřátelského. Hele, ty ho zabiješ! Brykni ho ofenzívu. Já jsem, neměl si říkat, že ho zabiju, já jsem byl příliš natěšený. Ano. Takže jsem to v tu chvíli... Tohle bylo jeho kombo, mimochodem. Přestal soustředit. Tomu se dalo jako uskočit, ale... Ale já jsem v tu chvíli už jenom jako zoufale mačkal tlačítko, že jo? Nebo prostě mlátil do R2 a vypnul mozek samozřejmě, což je asi nejlepší způsob, jak to... Zaměř na Cčko nebo Ačko, který vám zabrali a vy je chcete. A vy už teď nemáte žádný. Tak já jdu na Cčko. Dobře. Protože to řekl jako první slovo platí. Tam uprostřed Cčka jsou zásoby, které léčí, když u nich stojíš, ale ty jsi vylečený, takže nepotřebuješ. Když na tebe skočí někdo zhora, tak tě může zabít jedním vlastně. Aha, takže to bych tam neměl. Je to dobrý, jste dva na jedno, toho zabijete. Léda, že by sem někdo přiběhl, ale... Případně na nás bacha, skočí. Můžete se jako... Bacha, teď má nevyblokovatelný útoky, takže... To tam jako nechceš projebit. Jo, já jsem se chtěl odskočit, ale ono mi to nešlo. Trochu si odpočiň, máš staminu v háji. Okej. Stamina je to dobrý. Spodní? Jo. Bacha, tam tě můžou schodit. Tam nesli. Případně nastav se tak, aby si je mohl schodit tím breakem. Super, a teď ho zabij. Uteč, nemáš staminu. Snažím se, ale je to na prd. Jsem špatný, Vojto, já vím, že ti nedělám radost, že ti dělám ostudu při mě. To je krása tohle, krása. No a teď execute. Ňam! Krása. Měl jsem víc štěstí než rozumu, ale... Ale i to je třeba. Jsi mnohem lepší hráč než já, kdy v životě. Děkuju, to jsou takový jenom ty řeči, co tě mají jako pozvý, vlastně building morálky, no, jako jsi nejlepší. Jiří, jsi dobrý. Oživo. Stoj u něj a drž kolečko. Dobře. Pachá, aby na tebe někdo nezautočil. Dobře. To je takový ten kauč. Ne, kouč. Ale běží na Cčko, jdi ho zabít. Má málo životu. Ten si říká o smrt. Žádný takový kontest, vlastně. Jdi do výborně. Za chvíli přestane mít... pořád má nějakou staminu. Tam se někam vylákat, víš? Uh-huh. A jeden healuje. No jo. Pěkně. Ne. Jej! Co se to stalo? To 3-3, jo, dobře, ale to byste mohli pořád přežít. Kdyby si našel čas, nevadí, ten kámoš, ale kdyby si našel čas, tak můžeš hodit bombu na zem levým D-padem, ale
Jo, dobře. Smys. Co třeba potom, že v říku nejdeš? Jo, jo, dobrý nápad. Všechny tam nechám prostě, jako... No, ale... Někdo na koho je spolek. Zapo. Buď ten... Jo, a zase execute. A škoda, nevadí. Tak zabíjí aspoň ty miniony. Nějak oni i... A ty ani nezaměřuješ, to je ty nezaměřuješ, ale i oni tě můžou zranit, takže jako nebuď zase trochu zbrklej. A mám sám možnost se nějak léčit? No, třeba na tom bodu C, u těch zásob. Jako vykašle se na to, tady prohraješ, uteč na tvůj C. No dobře, no. Ale myslím si, že tě léčí ne jako ta zásoba, ale to, že to je tvůj bod. Tak to je velmi vychytralé. Jinak hraj za ženu. To jsem si všim, to, takový věci mi neuniknou zase. Ubisoft už to stihl. Ale v Assassinu by to by to furt nešlo. No tak, to bylo těžký, že jo. Hejbaj úplně jinak. Já tady je nějak moc? Privela. Jak vidíš tím, jak se ti daří a zabíjíš prostě všechny mrchy, tak se ti odemykají, dostáváš jako experience a odemykají se ti ty další schopnosti, takže teď už máš nějaký zápalnou bombu a omračující bombu. Ne. Please wait. No jo, tak. Tvé škemrání se setkalo s úspěchem, jak zabrali C-čko, jo? Teď seš tam mezi třema. Ne, ale tamhle ten, že by tak jako třeba mohl jít dorazit, kdybych nebyl úplný ven. Neuteč se z hra. Ne, zase zbavil se, ale i sám se zbavil svého života. Děkuju ti, předám ti to. Chopím se zase sledování chatu, tak každopádně uvidíme, za možnost to vyzkoušet. Dávám nice s našemu týmu. No, Noxus doufá, že bude do vydání ještě nějaká open beta a ta by měla být. A dokonce mám pocit, že jak už se jednou dostaneš tady třeba v tvým případě tý uzavřený alfy, že se můžeš na ty kola těšit automaticky na ty další, že bys k ním měl mít přístup. A furt můžete zkusit štěstí, možná se třeba nedostanete už do tohohle toho testu, ale na stránkách For Honor je možnost se přihlásit. Není to taková ta automatická, jak to udělejte. My jsme to udělali taky, bylo nám to platprtný. A dokonce se říká, což by teda nemusela být žádná pověra, ale ono to tak bývá, že... Oni se mrtví. My vyhráváme. Ne, my prohráváme. Že když budete mít kliku a ten kód vám přijde, takže by v tom dopise nebo v tom mailu měl být kód i pro nějakého vašeho kámoše třeba, takže se budete moc rozdělit. Takže když se domluvíte v nějaký partě a požádáte všichni, tak maximalizujete své šance. Jak jsem to dostal do ruky, okamžitě jsme prohráli, takže je vidět, že jsi ten, který nese štěstí. Děkuju ti. Jak to vypadá? Je to jako tohle. Každá hra od Ubisoftu rozbitá záležitost plná bugů a chyb? Nebo se konečně borci z Uby chytili za nos? Bude to dobrá hra, hodná jejich plné ceny, která jistě bude nad 1500 korun? Já cítím, že ta otázka jako už v sobě nese takovou jako jistý postoj tazatele. Je to alfa, takže i kdyby teďka byla ta alfa zabagovaná, tak to asi úplně neodpovídá na otázku, nebo nebylo by fér tu hru hodnotit podle toho a neodpovídá to na otázku, jaká ta hra bude potom. A seš na YouTube, takže jako trochu se chovej jako člověk na YouTube a dělej unáhlený závěry a hlavně jako křič. Prosím tě. Takže zatím ta hra má i po této tý stránce bych řekl docela dobrou pověst toho, co se jako o ní říká, jak vypadá. Protože hra od Ubisoftu, že jo, to není žádný jeden polotovar, to není jedna hra, že jo, na těch hrách dělají různý studia, takže ten přístup i těch jednotlivých studií se může dost lišit. Právě ta evropská studia k tomu přichází trochu zajímavějším způsobem. Jak ta alfa funguje na PCčku, to upřímně řečeno nevím, ale myslím si, že by to mělo jít dohledat někde na internetu, protože i ta PCčková verze tak se jí týká ten alfa test. Takže zkuste mrknout někde na internetu, pohledat, nebo na YouTube, možná někdo tu alfa verzi taky bude vysílat, přenášet. A Blávol potvrzuje, že když někdo se dostane do té alfy, tak dostane 3 další invity k tomu, což je super.
Adamček se ptá, jestli bychom chtěli nějaký ten hardcore mod, kde by nebyly ukazatele směru, tak to jsme si už říkali, že by to bylo jako prýma. Spousta těch multiplayerových her, pokud ne rovnou při vydání, tak minimálně později potom přidá jako možnost pro ty hráče, kteří to hrajou fakt dobře a fakt dlouho, aby i oni se mohli jako vyžít v něčem. Třeba by tam mohl být jako nějaký vyšší rate na dropy zajímavějšího lootu. Mm-hmm. Dobře, všichni jste odešli, fuck it. Tak můžeme si customizovat hrdinu, to je zcela nový a nečekaný jev. Jak jsme na tom s časem? No, máme ještě tak přibližně čtvrt hodinky, necelou čtvrt tak hodinku. Musíme ještě jeden Dominion, mi přijde, že je jako divácky nejatraktivnější a pak můžeme zkusit nějaký Achich Ouvej v duelu. Hele, třeba duely v Chivalry byly skvělý. Fakt skvělý a i bych řekl dost populární. A samozřejmě bylo to těžký, protože si k těm killům nepřišel jako náhodou, nešlo prostě o to, že, nebo jako nemohl se spolíhat na to, že naběhneš do hloučku a nějaký zraněný soupeře prostě vykydlíš, ale když si tomu přišel na kloup, tak to bylo super zábavný. Vidíš, že to má nějaké jednoduché ovládání. Pouze tlačí. Už to vím. Tomáš Havlík se ptá, jestli ta hra bude zadarmo, to teda nebude, bude normálně placená, není to žádný free to play, ale samozřejmě ty alfy a bety zadarmo jsou jako zkušební. A je to uzavřený test, pokud jde o to, kde se k tomu dostat. Nenajdete to jen tak k dispozici na PS Store nebo na Xbox Store. Musíte obdržet od Ubisoftu pozvánku a jak říkám, zkuste štěstí. Já to sám takhle často dělám, i když jako třeba máme možnost často získat nějaký jako kódy od vydavatelů nebo od distributorů a pravidelně se do těchto uzavřených testů hlásím a mám třeba úspěšnost 1:3, 1:5, jakože není to tak špatný, jo, ne, zdaleka vždycky to vyjde, nevím, jaká je tvoje zkušenost, ale celkem zatím, jsem... Zatím nula. Jakože se nehlásíš. Do žádný alfy jsem se ještě nedostal. Tak, hraju za novýho hrdinu. Dalšího diváka by zajímalo, jestli podle nás není některá strana v nevýhodě, ale tím, že můžeš brát jakýkoliv jako národy, nebo ten tým složit z jakýchkoliv národů, tak... Tím se asi ta nevýhoda eliminuje, ne? Já ti nevím, jestli máš možnost vidět, co si vzali tví kamarádi předtím, než... tak to máš. Než ty, jako... To jo, zvolí. Ale že by nemělo se jako... Že eventuální nevýhoda by mohla vznikat, nebo nějaká jako nerovnováha, když by teda bojovali jenom vikingové, jenom proti rytířům. Do prčic. To jsem úplně zblbnul. Že by se pak muselo řešit, jestli některá ta strana není silnější než jiná, ale to by asi v tom, aspoň u těch módů hrát roli nemělo. I když myslím si, že by se tam hodila nějaká, jako má Overwatch, takový ty týdenní módy, týdenní režim, že prostě teď bojujou pouze v tomhle souboji prostě strana samurajů versus strana vikingů třeba. A takhle by se mohly dělat jako zajímavý zápasy a to jako tam by se právě zjistilo, jestli někdo jako neoprávněně silný. A to já bych teda tam rád upřímně řečeno viděl nejen na bázi takovýchhle speciálních eventů, ale i v nějakém módu, jo? Že i když teda nemám nic proti tomu, aby se teda ty strany promíchávaly, takže bych si docela přál, kdyby tam byl mod, kdy jo, super, no. Hraješ prostě jenom za, nebo v tom jednom týmu jsou jenom zástupci jednoho toho národa. Děkuju se, Berksi, tohle jsem fakt potřeboval. Céčko, Ačko, tak se asi podívat na Ačko, nebo on taky je naše, tak bránit to nějak, nebo... Oni totiž zabraný body nám přidávají stovku k těm bodům, co my potřebujeme mít, abychom vyhráli. Na chvilku zase dám pryč tu kameru, abyste viděli, líp to rozhrání celý, vatilský. Do prčic! No to jsem to vymňouk. Jak se úplně říká. Ale zase umím hezky běhat a umírat. No člověk si musí vybrat, na co se bude specializovat. Prostě nemůžeš být odborník na všechno. Tamhle je Seberex. Má příjemné seba. Vidím, že socialistický reklamy tě zatím nepustili. Což je dobře. Nedal. Počkej, kámo, neumírej. Přijď k nám. Ty
to je šluz jeho, ke kterému jsem přispěl a dám nice. Vrátím tam tu kameru zatím. Tak. Vidím, že i na druhé straně jsou hráči, kteří to prostě moc nedávají a mám z toho lepší pocit. Víš, prostě mě to nějak jako, nevím, asi mi ta rychlejší postava s rychlejšími útoky a katanou nějak vyhovuje. Nech mě. Řeknu, jak jsme na tom s časem. Máme ještě nějakých 7 minut. Tak. To měli. Promiň, kámo. No, ale my nemáme žádnou ze stanic. Tak snad, abychom... Aspoň, že se... Zahnal bot. Tak jo, tak pojďme. Jo. To bude mít asi rychleji. No, tak záš, když mu tam přišel kamarád Pantofel. A byl si už na začátku trochu v nevýhodě, nemusíš jako být smutnej, protože jsi měl poloviční zdraví. Já chci být zdravý, paní Esterko. Proč jsou na sebe zdraví tak zlí? Tak. Jděte. Jsem poživen. Kamarád Berdelingus, výborně, ten je okamžitě sympatický. Aha. Shit, už to zase není fér. No, no. Přiším ti pěstičky. Pěstičky štěstí. No. Asi jsem špatně držel. Kde mám jako ty naše? Mrtvý. A nevadí, budu se snažit víc. Aha, my jsme prokáli, jo. Tak dobře. Tak uvidíme, zač je toho kekel. Dva proti dvou, to bychom mohli dát, Bertelinge. Tři, pojď, zpátky. Tak, Dan má v chatu Blen. U nás na hry velice velkorysou nabídku. Protože má nějaký pozvánky ještě k dispozici a vyzývá, pokud někdo si s ním chcete zahrát na PS4, takže si ho máte přidat do přátel a tak dále, najdete to u nás v chatu na hry, což je od Dana velmi pěkné, že se takhle podělí, takže tak, vidíte, jak je možnost se zapojit. Tak a teď zase vyhráváme my, ačkoliv náš hrdina je... Jako je to takový krásný balet smrticí. No vida. Tamhle ještě jeden. To a tam se někdo válí na té zemi a je jakoby mrtvej, tak je u něj vidět ta lepka. Ano, to znamená, že respond. Může být oživený, ale ty ho nemůžeš nějak jako dorazit, jako uštědřit mu ránu z milosti, aby nemohl být oživený. Nebo to jde. Hele, to je špatný.
špatný. To vypadalo docela slušně, ale tamhle ten chlapík nás tady překvapili, já jsem mrtvý. Uštědřit ránu z milosti, nevšiml jsem si toho, můžeš ale nad ním teabagovat. Okej. Okay. Dostaneš za to něco v té hře? Ne, ale je to legrační. Tak zkusíme teda... Zkus ten duel, máme nějakých posledních pár minut. Jako... Bylo to napínavý, v jednu chvíli to bylo pro nás takřka na dosah, ale asi jsme podcenili všechno. Veselý Orči, já budu hrát za Orčiho prostě, nějak mi to to něj jako drvalo hezky. Oh. Roči. Ale já si ho chci rekmit, no. Dobře. Tak. Tak kolik si dáváš pokusů? Jako... Je to na pět těch. No, to jsem ti zrovna chtěl nabídnout pět, to se ale výborně hodí. Výborně. Mimochodem to, jestli je to muž či žena, to se pak zvolí automaticky nebo nějak náhodně? Muž či žena, myslím si, že by to mělo být v nabídce tady. Víš, jako jestli třeba. Tak, customize, appearance, trait, male či female. Jasně. Můžeme se podívat teda ještě, teda jak to vypadá, když... Ne, Kenseiho nechceme customizovat. Chceme customizovat Orochiho, protože máme najednou rádi Orochi. Myslím, že tohle je femalé trochu. No, takové femalé. No jo, to byla jasná femalé. Skin color. Chápu, že teda není úplně vidět, ale dobře, ještě máme tady možnost trochu obnaženějšího tady vikinga, kdy teda ale tady, že bychom měli ty krásy, oni je tam přidali, tak můžeš hrát i za Helgu. Helga prostě na tomhle rameni má tuhle věc, na zadku má diagonální linky a má ráda tuhle barvu outfity. Zatím ještě je třeba si trochu rušky přibydou. Co je tohleto? Not available. Tak to je krásný. To je prostě... Chceš mít prostě černou vikingku? Můžeš. Její oči sice zůstanou pořád bílý, ale to myslím si, že to se ještě jako dá zaskočilo. Do nějaký bety, případně finální verze zvládnout. Ty ta tvoje vikingská žena vypadá jako dobře stavěný nubíjec. Ale jo. Můžeme klidně jako předstírat, že to je pěkná skandinávská dívka. Která strávila příliš mnoho času jako na slunci. Astrid Lindgrenová. No? Pěkně dlouhá půjčka. Takhle vypadala, že? Takhle vypadaly všechny ty holky jako z toho příběhu Děti z Ulerbinu. Že? No. Ty kráso, to nejsem si úplně jistý. Jo, jenom jsi si je špatně představil. Ve skutečnosti to byly všichni černoši. Tak ty se to určitě vyznáš, Děti z Bullerbinu jsem dlouho neviděl, takže... Tak já taky tam ne, já to měl právě jako knížku ten, a to si no, musel to číst, že ilustrovaný jo. Tou nějakou... Ne, já měl tu verzi, zatímco všichni dostali takovou tu krásnou, no, tak s těma barevnýma obrázkama, tak já dostal knížku po mámě, ze který to četla ona, když jí bylo ale třeba 7 let. Ale to je hezký, že jo, to je jako... Hele, já ti řeknu... Teď mi to přijde hezký. Předtím mi to přišlo jako, tyjo, mami, můžeš mi koupit tu knížku, co máš s těma obrázkama? Prostě ne tu hnusnou, prostě po tobě. Jo, jako děcka, nedokážeme ocenit tyhle jako historické věci, ale... Takže všichni tam říkali prostě, co tam vidí, jo. A tady prostě vidíte, jak slámkama jako pijou tu malinu. Jakýma slámkama, jako, kde je to? Já si chci taky představit. Vidím, že budu bojovat se svým jako... mužským candátem. Ano, řekl jsem candátem, protože jsem myslel candáta. Taky umím.
Vy se takhle vzájemně jako zkoušíte. Je to psychologická hra nervů. Držím palce úplně. Ale. Jak to? Nevím, ale je mu o 5 let míň a už mě to štve. Co opět? O 6 tě doháje. Dobře. Třeba se mu v roce 93 narodilo dítě, že to není jako jeho rok narození. Jo, jasně, to tam lidi normálně dávají. Pokud to není 88, tak vždycky je to věk. A když to začíná devítkou, tak to pro tebe není žádný partner jako do hry. Ono. Je pro mě candát. Kurňa. Nedávám pozor na to úplně. On se mi vysmívá. Tak dobře, tak teď ještě jednou může vyhrát a pak může jít domů. Ale nebo můžu vyhrát třikrát já, což je... Já myslím, že to je pravděpodobnější. Já... Musíš nějakou... Zkus ho schodit. Nějaký úskok. Vylákej ho tady a pak... Myslím, že tě prokouš, on ví, že to chceš udělat. I cry every time. Krása, já chci jednoho aspoň zabít prostě. Ne, tomu dám jedničku, to se mi nelíbá. Tenhle candát prostě. Kamarád si tak přidáváš málo, jo? Díláš to takhle obvykle, jo? Ne. Za 5 jsou, když jsou první. Tak když se mi to povedlo, tak dobrý, jako. A dobře, tak. Vídeš takový ten člověk, co si sám dává lajky v Overwatch, vidíš, jo? Ty krása, nějak nikdo mě nedá lajk, že jo? Si tam můžu snažit sebe víc a nějakou... healovací postavu a... No nic, healování nechválí, to víš. A jednou mi pochválili, to jsem asi healoval nějak sakra dobře. Tak dobře. Naposledy, ale fakt jako už. Ale už, se na to nebudete stejný. Ne, je to Fenrir. Tak to bude jistě nějaký hodně jako edgy. Naštěstí člověk. Teďka nevíme, kolik mu je let, nebo jak je starý, takže tvůj je taková jako... Jako pravděpodobně slabá stránka, nebo taková jako věc, která tě rozplývá. Mladí lidi mají jako rychlejší reflexy a to mě trochu štve. Tak ty jsi biologicky vzal jako svým jako maximem sil a tak, že? Já už. Už jenom se rozkládáš, že jo? Já už bych měl hrát jenom puzzle. Ne, nejdřív jako, že jo, rosteš a dospíváš a pak už začíná prostě rozklad a není nic mezi tím. Mě trochu se rozkládám, ne, rozkládám moc brzo. Tak uvidíme, jak mi to půjde mezi nenubijským bojovníkem. To dává smysl, že Fenrir hraje za vikinga. To ty taktizuješ. Pojď to, se daří. To ty si na druhý straně ten člověk říká, že to je někdo, kdo to hrozně umí, to má nahraný. Karta se obrátila na první kolo. A teď už to můžeme vypnout. Doufám, že Fenrir taky teďka streamuje. Cashby. Což mi připomíná, jak se nám tehdy ohromně dařilo v Rocket League a pak jsme zjistili, že ty lidi to streamujou. Že? Noxus taky říká, že příjemně překvapený tím, jak dobře hra vypadá už v alfa verzi. Já myslím, že to na tom se s tebou shodneme, že taky nám to přijde poměrně obdivuhodný. Co to máš za podivný komba? Tomu já vůbec nerozumím. Jak pěkně se obelstil. To se vyvíjí zatím ve tvůj prospěch.
to těsný, ale bylo to pěkný. No Viking, prostě, znáš Vikingy. Ty vlastně na ně jsi krátkej a... Round 4. Ne, nesmě. No, to vypadá slibně. Dobře. Ale ještě jsem se naskočil. Díky bohu, že tam... Ne, chodil. Já jsem to chtěl. Já jsem ho chtěl jako, víš co. Jo. Dupit, jakože já taky můžu skočit a nespadnu. No jo. Takže to je prostě... To je radost. Jsi ho dobrý, no, co na to říct? Prostě moc ne, nejlepší. Ale jako když ti sedne postava, tak je to o něco radostnější, než když ti postava nesedne. A k tomu soupeř. Třeba Fenrir, já si ho přidám, přátelé, chceš ještě hrát? Pojďme si zahrát. Jako ty můžeš tady, já prostě ready, jo, jasně, já si dám znovu s tebou, jako chceš ještě trochu, jako já tady potřebuji trochu zabít. No, ale... Tak jo. To je všechno pro tenhle ten týden. Z vysílání určitě, ale v 8 večer vyjde ještě podcast. Hápod, který jsme natáčeli včera, bylo to asi poměrně výživný. Zase jsme řekli, že to bude krátký, pak to mělo 2 hodiny. Takže taková osvědčená klasika. No a uvidíme se asi příští týden, kdy si ukážeme novou Forzu s jistotou hraničící s úplně 100% bych řekl. A máme spoustu dalších věcí v zásobě, co bys mohli hrát a ukazovat. Já ti děkuji, že jsi přišel, Vojto. Doufám, že se zase co nevidět ukážeš. Jo. A to je všechno. Jděte si přečíst něco na hry, pokud nemáte her stále dost. Pokud máte, tak nás vypněte, prosím, ať nebolí vás hlava. Mě právě hlava trochu bolí, musím říct. Abychom se šli najíst a nabít. Myslím, že to tím je. No. Doufám, že se během vysílání nestalo nic zásadního. Jdu to zjistit. A pak Heidi domů. Janku. Do postele. Mějte se, ahoj. Čau.